déšť by mohl ublížit tvým krásným křídlům, maličký. Dej pozor, a ty bys měl jít také domů, aby maminka neměla strach, že jsi venku v takové bouřce. Je, Botko, ty jsou překrásné, jak ti jen mohu poděkovat? To přece nemusíš, ty jsi můj nejlepší zákazník. Vlastně jsi můj jediný zákazník, to já bych ti měl poděkovat. Ale já bych ti to chtěla nějak oplatit. Mám rád květiny, obzvláště pak i výšek. Já ti nějaké přinesu, jen co přestane tenhle hrozný déšť. Nechci si své nové boty hned ušpinit. Šmoulonate, jsi celý mokrý, vždyť se nachladíš. Jen klid, šmoulinko, já se cítím naprosto šmoulozně. Krom toho, kdyby nebylo deště, neměli bychom duhu. Duhu. Tady máš, maličký, tvé první podkovy. Oh, díky, Tore, jsou nádherné. Viď, maminko, těším se, až se s nimi proběhnu. Ale moc si je neopotřebuj. Toho se neboj. Zlaté podkovy a hřebíky se nikdy neopotřebují. Dokud bude modroočko hříbě, tak nové podkovy určitě potřebovat nebude. A to bude, doufám, trvat ještě velice, velice dlouho. Oh, maminko, teď, když mám nové podkovy, mohu jít do školy? Prosím, mohu. Au, au, au. A ty hřebíčky v botách mě zničí. Ty boty jsou tak těsné, tak staré, tak ošklivé, tak opotřebované. A ještě ke všemu vržou, slyšíš? Ti malí modráci mě takhle uslyší už na míle daleko z propatené boty. Au, hřebíčky, hřebíčky. Kéž bych tak měl nové boty. Kéž bych měl dost peněz, abych si mohl koupit nové boty. Dobře, a teď běž rovnou do školy. A po škole musíš jít hned domů. Ano, půjdu, maminko, půjdu. Když poletíš nad oblaka, nemůžeš se ztratit. Poletím. A neošoupej si podkovy. Neošoupu. A nezapomeň, nesmíš se klouzat po duze. Každá duha vede přímo na zem a to není bezpečné místo. Ale proč, maminko? Říkala jsi, že pozemšťané mě nemohou vidět ani slyšet. To je jedno. Rovnou do školy. Ano, maminko. Ano, už to mám. Napíšu Baltazarovi. Můj kmotr mi jistě půjčí nějaké peníze na nové boty. Představ si, Azraeli, nové boty. Pak budu moci z těchto starých bot vyrvat ty rezavé hřebíky a zahodit je někam do lesa. Ano, a ty hřebíčky by mohly náhodou poranit ty malé modré kouličky. Báječný nápad, ale počkat. Ano, proč ne, trny, to je ono, ano. Dau! Jde nám kušplát na důl a táhnout tenhle hrnec zlata, to není zrovna nejlepší způsob, jak trávit letní odpoledne. Ach, koumáku, nejsou moje nové boty úžasné? Šmoulinko, když už se mě teda ptáš, tak tyhle boty mi nepřijdou zrovna vkusné. Navíc vypadají stejně jako tvoje staré boty. Nemyslíš si, že toto zjevné mrhání tak trochu nešmoulózní? Vždyť máš už přinejmenším tucet párů bot a... Jak vždycky říká taťka Šmoula, kdo se moc ptá, moc se dozví. Ach jo, už abych byl konečně nahoře a mohl se sklouznout na druhou stranu. La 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 la. Yeah, sladká jablíčka. Chutnej ti. Nové boty? Gargamel si ode mě chce půjčit peníze na nové boty? No, možná, že by si rád nějaké peníze vydělal. Můj drahý Gargamel, jak si jenom přišel na to, že jsem bohatý? Peníze přece nerostou na stromech. Pro pána, tohle musí být duha. Je opravdu překrásná. Zajímalo by mě, co je tam dole. Ahoj, kdo jste? Jsem Skřítek Michael a ty jsi Modroočko, že ano? Ano, pane. Jdeš do školy? Ano, je můj první školní den. To jsi hodný chlapec. Řekněte mi, pane Skřítku, byl jste někdy tam dole? Na zemi? Ach, ano, samozřejmě, mnohokrát.
A je to tam tak nebezpečné, jak říká maminka? No, řekněme, že je to tam velice zajímavé. No a teď, Modročko, musím zase jít. Buď hodný chlapec, zapomeň na duhu a běž do školy. Ano, pane. Nejsou tohle nejkrásnější ibišky, které si kdy... Au! Ošklivé trny. Víš, já sbírám tyhle ibišky jako dárek pro šmoulu Botku. Vidíš mé nové boty? Vyrobil je. Nejsou prostě... Zajdou! Uíja! Polekal jsi mě. Kdo pak jsi? Já jsem Šmoula. A jmenuji se Šmoulinka. A jak ty? Modroočko. Ach, to je krásné jméno. Děkuji, tvé je také krásné. Nikdy jsem mluvícího koně neviděla. Neviděla jsem ani létajícího. Já jsem zas nikdy neviděl šmoulu. Au! Oh, chudáčku, poranil jsi kopítko. A ztratil jsem svoji podkovu. Já ti ji pomohu najít. Musí to přece někde být. Nevím, kde jsem ji ztratil. Oh, maminka se bude zlobit. Máš rád jablíčka? Ano, ale tohle nevypadá jako jablko. Jak to? Jablka jsou zlatá. Aspoň ta, co máme doma. Ach, Modroočko, těším se, až o tobě povím taťkovi Šmoulovi. Teď tu na mě počkej. Taťka Šmoula bude vědět, co dělat. Ale pospěš si, nebo zmeškám školu. A dovedeš si jistě představit, Nešiko, že intelekt na mé úrovni nese určitou sociální zodpovědnost, která překračuje jisté... Ach, Koumáku, Nešiko! Ahoj, Šmoulinko. Kam tak spěcháš? Viděla jsem oranžového koníka se zlatou hřívou a stříbrnými křídly. Je u velkého dubu. Prosím, Šmoulinko, prosím. Nesmíš svým představám dovolit, aby tě ovládli. Taťka Šmoula mi bude věřit. No, bohužel. Taťka Šmoula není doma. Pomůžeš mi, Koumáku? Nešiko. Jistě, my tomu koníkovi pomůžeme. No, nech toho, Nešiko. Měli bychom se téhle Šmoulinčině dětské fantazii zasmát a... A je to tu zas. Párich osmažím, pár opražím a párich nachladím. Až nové boty budu mít, poběžím jak závodník. Hej! Hloupá kočka, to byla ta au. Nejhloupější věc au, když jsem myslel, že a. A co to tu máme? Koňská podkova, celá ze zlata. Azraeli, podívej se. Malinká koňská podkova. O, Azraeli, dnes je můj šťastný den. A je opravdu ze zlata. Vrať mi ji zpátky. Pojď honem, Azraeli. Dnes se na mě usmála štěstěna a je čas, abych si koupil nové boty. A další věci, po kterých mé srdce touží. Ty moje krásná, milovaná podkovo. Pár jich osmažím, pár opražím a pár jich nachladím. Až budu nové boty mít, ty staré musí z domu jít. Hej! Halo, pozemšťane, vrať mi moji podkovu. Prosím, vrať mi ji. Jinak se nemohu vrátit domů. Maminka by se zlobila. Už tak mám starostí nad hlavu. Koumáku, viděla jsem ho na vlastní oči, stál přímo tady, mluvila jsem s ním. Je naprosto zřejmé, Šmoulinko, že tady žádný kůň není a nic nenasvědčuje tomu, že by tu kdy nějaký kůň byl. Řekl bych, že se ti to zdálo. To tedy ne. Jejda, Šmoulinko, já ti věřím. Ty ji věříš? No teda Nešiko. Znáš koně, který by nezanechával otisk kopítek? Jejda, já nevím. Létající kůň otisky kopítek ani zanechat nemůže. Byl tak lehoučký, že se sotva dotýkal země. No jistě, létající kůň a mluvící kůň. Taťka Šmoula mi bude věřit. Počkej a uvidíš. Navíc já. Pro pána, je to ten, co si myslím. Baltazar. Hej, ty tam dole, vrať mi moji podkovu. Poslyš, pozemšťane, já musím jít do školy. Povím to mamince a povím to Thorovi. Budeš toho litovat. To je mýtus. Objasni mi tuto zlatou podkovu, ty natvrdlá kniho. Ty mě neslyšíš? Ty mě nevidíš? To je má podkova. No
to se mi snad jenom zdá. Odkud pocházíš, ty malá podkovo pro štěstí? Přestaň, mám práci. Ale na mě si čas, doufám, uděláš. Ano, kmotře. Výraz tvé tváře mi napovídá, Gargameli, že přede mnou něco skrýváš. Co pak je to? No, nebuď pošetilý. Nečekal jsem tě takhle brzy. Co to skrýváš za svými zády? Za zády? Ne, vůbec nic, vidíš? Ukaž druhou ruku. A druhou. Já jen. Já. Tak tedy, co pak to tady máme? Stalo se to u velkého dubu. Trhala jsem tam kybišky a skutečně jsem ho viděla. A mluvila jsem s ním. A bylo to naprosto úžasné. A měl křídla. Dobře, Šmoulinko, možná, že si toho koníka viděla. Nebudu se s tebou přít, ale pokud si ho viděla, potom si opravdu výjimečný šmoula. Vážně? Proč, taťko Šmoulo? Protože modroucí koně se zlatými podkovami pocházejí ze země mýtů. Nikdo je nemůže vidět. Nikdo je nemůže slyšet. Ale já ano. Věřím ti, Šmoulinko. Opravdu ano. Štěstí, že jsi mi napsal, Gargameli. Opravdu veliké štěstí. Jinak bych se nikdy nedozvěděl o této zlaté podkově. Já zrovna jsem ti o ní chtěl říct. Už jsem se nemohl dočkat, opravdu. No jistě. No, ty si myslíš, kmotře, že tu někde cválá malý koník se zlatými podkovami? Nebuď směšný. Takže si myslíš, že tahle zlatá podkova je jenom jedna? Nemyslím. Někde jsou ještě další tři zlaté podkovy a majitel těchto malých zlatých podkoviček je nepochybně velice zámožný a takový majitel se po svém majetku jistě bude skánět. Proto mi dva Gargameli na něj nalíčíme malou pastičku. Haló, vy tam! Vraťte mi moji podkovu! A to je k ničemu. Nemohu mě slyšet ani vidět. Musím najít Šmoulinku. Ta mi pomůže. Doufám. Ach, modro očko, byl jsi vůbec tady? Ale ano, byl. Ach, modro očko, ty jsi vrátil. Nezdálo se mi to. Kde jsi byl? Měla jsem o tebe strach. Měla jsi strach? A jak se asi cítí maminka? Ach, jsi celý rozpálený a spocený, nachladíš se. Pojď, dám ti nějakou deku. Jsem v pořádku. A Šmoulinka se úplně pomátla. Mluví sama se sebou. Přinesu ti nějaké jablíčko, tak nikam nechoď. Hned ráno to musím říct taťkovi Šmoulovi. Zlý muž s kocourem. A Gargamel. A tomu velkému muži říkal kmotře. Baltazar, mají tvoji podkovu. Musím ji získat zpátky. Musím jít do školy. Moje maminka se zblázní strachy. Přesně tam nalič tu past. Majitel bude jistě takovou cenou věc hledat a jakmile ji najde, tak já. A jistě. A mimochodem, ta půjčka. Půjčíš mi ty peníze? Prosím, dostaň mě dolů. Je to perfektně. Jistě. Tak teď jen počkáme na to, co chytíme. Co tvé kopítko? Lepší. Počkej, až ochutnáš mlsounovy šmufiny. Zamiluješ si je a... Ty malý chudáčku, proč pak pláčeš? Také bys plakala, kdyby jsi zmeškala první školní den. Sklouzl jsem se po duze a ztratil jsem podkovu. Jak se teď dostanu domů? Ty můj chudáčku, neplakej. Víš, je jedna věc, kterou můžeš udělat. Jdi domů, řekni mamince, že jsi v pořádku a omluv se jí. Pak se můžeš vrátit a najít svoji podkovu. Ona mi nedovolí se vrátit. Budeš mi chybět. Och, ty mě také. Když vzletneš u velkého dubu, najdeš cestu domů. No jistě. Výborně, tak leď. Předpokládám, že ne, ale nechci se ptát, ale já jsem nikdy, no... Chtěla by ses proletět na mém hřbetu? Ano, mohla bych. Naskoč si. Připravená? Ano, ano. Chyť se mojí hřívy. Teďko šmoulo, Šmoulinka léta. Yeah.
přes šmoulí řeku. Líhla! Tamhle je Homnibusova chaloupka. Není to báječné? On hraje s taťkou šmoulou šachy. A to je hrad krále Žerarda. Ahoj, mechanický šmoulo, to jsem já, Šmoulinka. Jej! Ahoj. Ach, modro očko, mám tě moc ráda. Já tebe taky, Šmoulinko. A vždycky budu. Raní šmufiny teplé jsou, nehltejte, další se pečou. Ona tam byla, taťko Šmoulo, a létala bez křídel, bez peří, bez ničeho. No to byl ale sen, byl tak skutečný, nemohu se dočkat, až jí o něm povím. Létala, říkáš? Zvláštní. Šmoulinka je přece vždycky u snídaně mezi prvními. Podkova, nepodkova, musím jít domů. Zkusíme se podívat. Je, co je to? Moje podkova. Je to pást. To je Šmoulinka. Už vím, kde se tu vzala ta zlatá podkova. Šmoulové. Tak, má milá. Velice rád tě zase vidím. A pokud chcete Šmoulinku ještě vidět, přineste mi ostatní zlaté podkovy. A pospěšte si. Jaké podkovy? O čem to vlastně mluví? Teď nezáleží na tom, co chtějí. Trumpetko, zatrup na shromáždění. Víš, kmotře, já jsem přemýšlel o té podkově. Protože jsem to byl já, kdo ji našel, tak jsem si myslel, že bych jaksi... Ticho! Těch pár penízků ti dám. Ale... Chtěl jsi boty, ne? Tak je tady dostaneš. Ode mě. Aspoň už přestane to otravné skřípání. Neboj, modro očko, taťka Šmoula nás zachrání. Mám se vrátit dolů a najít modroučka. Zrovna jsem přišel. Nohy mě bolí k zbláznění. To tyhle boty. Je, ty jsou krásné a výborně mi sedí. Děkuji. No dobře, nechám tu své zlato, vyzvednu ho pak. A postarej se mi o duhu. To už bude zase pršet, taťko Šmoulo. Už to tak vypadá. Raději bychom se měli někam schovat. Koukám, že máš nové boty, Šmoulinko. Moc hezké. Škoda, že už je nebudeš potřebovat. Třeba by se, no ano, třeba by se dali vytáhnout. Ticho! To tvoje šmatlání je horší, než kdyby tady štěbetalo tucet ženských. Taťko Šmoulo, ta duha vypadá, jako by ji stvořilo samo nebe. Máš pravdu, zajímalo by mě. To je Michael. Taťko Šmoulo, moc rád tě vidím. Neviděl jsi malého oranžového koníka se zlatými podkovami? Vlastně ano, právě jeho teď hledám. Připraven? Au, au, pomoc! Já umírám, pomoc! Moje nohy, ty boty! Au, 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 pomozte mi někdo, prosím! Pojď sticha, ty malé hádě, nebo vzbudíš... Já vím, že mi to určitě nebudeš věřit, ale viděl jsi to? Ona prostě vyletěla tímhle oknem. Ona vyskočila z okna? Ne, vyletěla. Ale to není možné. Kam to letíme? Domů. Musím říct mamince, že jsem v pořádku. A co já? Taťka Šmoula má také strach. Maminka už něco vymyslí. Oh, nebojácní zachránci jsou zde, aby... Koumáku! Máš plán, taťko Šmoulo? Nechte to na mě. Boty, co dokážou chodit po duze, mohou chodit po čemkoliv. Jak si mohl dopustit, aby vyskočila z okna, ty troubo? Ale ona letěla. Šmoulové nelétají. Smysl očí ven! Kam mohli odletět? Vsadím se, že ten malý letěl přímo za svou maminkou. A co Šmoulinka? Možná ji vysadil ve vesnici. Pojďme to zjistit. A tohle už se nikdy, nikdy nesmí opakovat. Nebude, maminko, slibuji. Taťka Šmoula o tebe musí mít veliký strach. To asi ano. Mohu ji odvést domů, maminko, prosím. Ne, to tedy nemůžeš. Odvezu tě domů sama, Šmoulinko. S Bohem, Šmoulinko. S Bohem, modro očko. Uvidím modro očka ještě někdy. Já ho mám moc ráda. A já vím, že on má rád tebe. S Bohem, Šmoulinko. Dál už s tebou jít nemohu. Ráda bych ti dala za záchranu mého syna dárek. Co by si přála? Jediné, co si přeji, je zase vidět modro očka.
Já vím. No, jde to, ale ta kouzelná slůvka musí zůstat naším tajemstvím a smí být vyslovena jen třikrát. Oh, to je báječné. Jaká slůvka? Pamatuj si je a pamatuj si je dobře. Kdykoliv budeš potřebovat přítele, mysli na zlaté koňské podkovy a pravé přátelství. A pak řekni modroočko, modroočko, vrať se mi. Oh, děkuji, děkuji. S Bohem. S Bohem. Yeah! Kdybys potkal Šmoulinku, řekni, ať se hned vrátí domů. Řeknu jí to, taťko Šmoulo, řeknu jí to. Au! Taťko Šmoulo, teď už jsem si jistý, že sním. Tak, Šmoulinko, pokud chceš mít tajemství, musíš ho dobře střežit. A pokud znáš kouzelná slůvka, užívej je moudře. Budu, taťko Šmoulo, budu.